provedu, vám řeknu tak nějak jako info, co se stalo nějak jakože poslední měsíc. Proč jsem smazal kanál a ještě nějaký ostatní věci, co se jako staly. My tady musíme projíždět pomalu. Musíme všechny zdravit a být hodný. Vy nás zase nenahlásili. Gambola.
pojedem jakože, tady to jsou Slatiňany, ne? Nebo něco takového, jaká? Co to je tady to sračka tamto? Slatina. Slatina. Tak tam jak jedeš po silnici, tak tam je odbočka jako doleva, po mostě. A tam nahoře, vyjedeš nějaký kopec a tam je nějaký hřbitov nebo něco takového. Tam je to právě dobrý, tam je silnice jako nahoru na ten kopec. Pičo. Počkej. Když uvidíš policajti, hned tu ujíždě, jo? Když uvidíš policajti, ujížděj, ale nestresuj, vole. To je Iveta, ne, vole? To je dobrý, ne, vole? Ty polňačky vypadaly dobře, ty vole. Já si chci dát snap. Já to mám chcíplý, vole! Kde je Matěj? Já jsem ho viděl.
Tady je, vole. Kde seš? Seš? Aha. Já bych to zkusil. Ty vole, nebreš furt. Krásný výhled. No tak abych vám teď řekl. Proč jsem vlastně musel smazat kanál? Jednou jsme jezdili s Patrikem a ještě tam byl Max, myslím, a ještě někdo možná. A Patrik jel po sídlišti a prostě bylo, nevím, asi 12, že jo, neděle. No on to tam prostě jel, turoval, já to tam mám natočený, že jo, na tom videu. No a pak jsme v pátek jezdili, tam se vyturoval ten týpek, že jo, to auto. Ono už to je týden zpátky, 8 dní asi. Jsem radši na 3 dny smazal kanál, protože obec a ještě vlastně tamhle Dobřígov si byli stěžovat u nás, že prej jim jezdíme po loukách a takovýhle sračky. Kurva, ani vyřadit nemůžu. A no prostě byli u Patrika, nějak ho tam seřvali, ale ještě mluvili s jeho vlastně s Elišky mamkou, že se to bude řešit, že ještě ty videa, jak natáčíme něco, tak jako pro jistotu jsem to radši smazal. Kdyby náhodou něco, že jo. Ještě jste se mě tam ptali na otázky, už si to nepamatuji, abych se to musel najít, kurva. Jsi to tam prosvištěl a natočil to? Můj spolužák, vole. Jo. Počkej. To je zdár? Vole, zdár. Nazdár, ty vole, tebe jsem neviděl 4 roky, ty vole. Trojku, že? Jaký máš mobil? Už jsem odpověděl. Jsem viděl odběr, like, zvoneček, jsem viděl, to jsem viděl, takže tady nic není. Co je zde? No to je možná i u těch pičo, tady toho je. Bez korážky, ale to je velký. Jo, no tady bude spíše, že mu není ani tolik mě, jakože bez urážky, že jo? Ale že vyjíždějí jako i větší a že to není moc velká dráha. Ono byste to pochopili, tady jako kolem nás není moc jako kde jezdit, že tady je takový jako, že tady je louka, tamhle to je dráha pro kola, jo, tamto. To byla dráha pro kola, kde jsme jezdili. A jinak se tady dá jezdit jako max po silnicích a v lese, ale tam to taky není moc dobrý. Už jen takhle. Co se ti stalo s kanálem, že na něm nebyl žádná videa, to už jsem říkal. Prostě kvůli obci jsem to musel smazat, musel jsem se přejmenovat, protože jsme měli v názvu vlastně naší obec, jo. Co máš za pitbike, to už jsem říkal. Jste nemohli říct, že jde, vole. Co? Jste nemohli říct, že jde zrovna ten borec. Ještě no.
Mě nemohl říct, že jde zrovna ten borec. Borec píše, čau, jak máš vyřešený zvuk, jedeš nějak na kameru nebo nějak externě? Já jedu normálně, kámo, mám to připevněný a normálně mluvím. Já třeba Pedro, vole, on má kameru tady, vole, a má to do mikrofonu, třeba když jsem na to koukal, jo, a nechápu, proč to tak dělají. A ten zvuk byl úplně na piču, to nešlo nic slyšet, vole. A že strašně si lidi stěžují, že GoPro má strašně špatný zvuk, že jo. Přitom ty, vole, tady mluvím a jde to slyšet úplně v pohodě, vole. A nemám žádný mikrofon. Ty vole, 177 odběratelů. Jsme jaké dobrý. Jo? Ale musíš dát plyn, vole! Brzdu, vole! A musíš pouštět spojku! No? Už zrabel! Co kurva? Co dělá? Je mu to jede na neutrál. Kamu, mi to jede samo. Mi to jede samo, jestli mám být důvod, já. Je mnou má dojebanou spojku, vole. Jsem se namlal koule pěkně. Co? Dáži pěkně. Kurva, jak mu je prdel.